limonádu nebo bombóny, co budete konzumovat, já vám zatím napíšu nějaká slovíčka. Tak myslím, že tedy v tom případě můžeme pokračovat. Takže zlomek. Si řekne dar. A tady vidíte množné číslo. Bruche. A v tom případě jsem si tady měla napsat takhle přihlásku. Buď aspoň takhle, anebo celým slovem. Když tady přihláska není. Jakože v množném čísle se tedy to změní na přihlásku. Dobře. Takže si napíšeme ten nápis. Máme tady, aby se to líp přiřazovalo, tak zachováme tu grafiku. A teď, jak se řekne pravý zlomek, když je to der Bruch. A pravý zlomek, pravý echt, a přidám tam konovku členu určitého. Takže der Bruch. Echt. Bruch. A koncovka členu určitého. A je to mužský rod. Der, des, dem, den. A je to pravdu. Takže si to zkontrolujte. Takže musí být R. Takže tedy R podle člena určitého. A nepravý. Unecht. Ono by se to psalo tady s malým písmenem, pokud by to nebyl začátek věty. Protože je to pevné jméno. Že jo. Unecht. Bruch. Zase to přijímá koncovku toho prvního pádu. Ale my to máme něco jako takovýho pavouka, takový si, tak si to můžeme nechat takhle s těma velkýma. No a další. Máme tam příklad tři čtvrtiny. No tak si zase rozepsat. Tři čtvrtiny. A jak se řekne čitatel, jmenovatel, je to tady někde nadepsaný, že už. Tři čtvrtiny, čitatel, celé. Jmenovatel, jmenovatel. Všimněte si, že jsou to mužského rodu. A zlomková čára si řekne bruchštrich. Bruch jako zlomek, štrich. V podstatě je to podobné jako v češtině. No a jak by se přečetlo tři čtvrtiny? Drei Viertel. A jak by se třeba přečetla jedna
šestnáctina. Zechcente. Zech. Zech. Pardon, moment. Ano, jenom jsem se chtěla přesvědčit, že to píšu. Zechcente. A třeba jedna osmina. Achtel. A když by to byla jedna čtyři a dvacetina, bychom měli vůbec kam psát. Tak je to vierundzwanzigstel. Vier und zwanzig. Tak to je ještě jasný, že jo? Stel. Tam se přidává stel. A když to... Do dvacítky se přidává tel. Doufám, že to říkám dobře. Jo, krácení zlomků a rozširování zlomků. A to je. Možná, že si to napíšeme sem. Dý. Zkuste si to představit. Kjocung. S hlaskou. Kjocung. Die Kürzung. Přitom, teda v jednotném čísle to nepřibírá nic ve druhém pádě, ale množeném n. Kürzung n. Kdyby to bylo více krácení. A rozšiřování. Rozšiřování je Erweitern, třeba rozšiřovat einen Bruch, rozšiřovat a krátit je kürzen einen Bruch. A to rozšiřování je tedy Erweiterung. Zase. Zase to končí na ung. Tak to je rozšíření. No a srovnání, jak bude asi srovnání zlomků. Co myslíte? Snad je to dobře, srovnání zlomků. To se mi zrovna nedaří. Nedaří se mi to jednoznačně dohledat v učebnici. Ale zdá se, že Vergleich srovnání se spojuje v němčině s von.
řekl, že je třetí pád, se třetím pádem. Aus, bei, mit, nach, von, zu. To jsou ty nejzákladnější. A vidíte, vyskytují se nám tam prakticky nejčastěji, zdá se. A ještě tady máme dělení čitatele a jmenovatele stejným číslem. To je vysvětlení, co to je krácení zlomků. Takže krácení zlomků. Tady mám třeba dvě čtvrtiny. Dělení čitatele i jmenovatele stejným číslem. Division. Koho co? Den. Tele. Auch der. Den nene. Třeba dvojkou. Tohle to bych si dala jako do závorky, protože to prostě se tam nepíše, jo. Ale jo, to tam takhle můžu připsat. Tohle to je ta matematická operace, to krácení zlomku. Rassist. Kerzong. A tady bude výsledek. Ergebnisse. Halbe. No a rozšiřování. Tak to bych měla, když budu mít jednu polovinu. A rozšířím obě části dvěmi. Takhle si to napíšeme. Dvě čtvrtiny se rovná a ono se to rovná té jedné polovině. Jedna polovina se rovná se tady tomu rozšíření a výsledkem rozšíření budou dvě čtvrtiny. Ergebnisse zwei Viertel. No a když si to namalujete, což už je teda nad rámec němčiny, ale když si to namalujete, tak jedna polovina bude vypadat takhle. A dvě čtvrtiny budou vypadat takhle. A pořád je to jedna polovina. Což si můžu namalovat i sem tak. Původně to byly dvě čtvrtiny. Tady je ten celek. To je půl u koláče, pardon, je to blbě namalované. Ale myslím, že je to jasný. No, takže tím chci říct, že Kürzung und die Erweiterung macht nichts. No, co to máme ještě? Jo. Srovnání slovo máme vergleich von Brüchen. Přivedení na společného jmenovatele. Aha. Jo. Na co to používáme? Tohleto. Přivedení na společného jmenovatele. Abychom mohli ty zlomky. My nemůžeme sčítat čtvrtiny a poloviny. My to budeme mít buď všechno ve čtvrtinách nebo v polovinách. A potom z toho můžeme, pak to můžeme sečíst. Proto
se ty zlomky buď rozšiřují nebo zkracují. Takže to převedení na společného jmenovatele, jak se to řekne. Hauptnenner je společný jmenovatel. Nebo hlavní jmenovatel. My tomu říkáme společný jmenovatel a oni tomu říkají Hauptnenner. Tak to bychom mohli přeložit koho co. Brüche auf den Hauptnenner bringen. Zlomky. Jako by to byly nějaké zlomky, platí to obecně. Auf den Hauptnenner. Prostě všechny zlomky, které chci sečíst, nejde to Hauptnenner, protože nemají stejné díly. Bringen. Bringen. Radši to napíšu na další řádek. Brüche auf den Hauptnenner bringen. Hauptnenner je Nenner je jmenovatel a Haupt na hlavního jmenovatele. Tím se myslí, že bude soudělné číslo. Kdybych měla sčítat jednu polovinu a jednu čtvrtinu, tak si to budu muset všechno na čtvrtiny. Budu mít jednu čtvrtinu a plus dvě čtvrtiny. Máme tady ještě smíšená čísla. Pravý zlomek máme pravý a smíšená čísla. Nedělám si ambice něco vysvětlit úplně. Tohle to vysvětlit. A ta smíšená čísla se řekne gemište. Smíšené číslo jedno. Napíšeme si smíšené číslo. Je. Jedno číslo je die Zahl. Smíšené je gemište. Dal. No ono to bude s malým tedy. To jsou ty slova a to gemište je přídavné jméno. Gemište. Cál. A teď z toho uděláme množné číslo, tak to budou cál. No a ty členy. Dier, den, di, člen určitý. Množné číslo, jako určitý, a je jako artikl, artikl je člen, jenom pro jistotu, co jsem napíšu. Takže koncovku D máme správně, gemište celá. A kdyby to bylo jedno číslo, smíšené číslo,
Tak to bude gemischte Zahl. Ještě nám tady zbývá jedna věta. Když rozšíříte své vědění, rozšíříte svou bolest. Tak myslím, že v tomhle ohledu, když rozšíříte své vědění o zlomcích, pokud ji budete mít ve škole, tak tím svou bolest teda rozhodně nerozšíříte. Takže tady v tom případě to neplatí, ale já jsem to sem schválně dala tu větu kvůli tomu, že tam je rozšířit. A matematické rozšíření nebo rozšiřování Whitea, rozšíření je die Erweiterung. A teď tady máme, což je tedy matematický, a když rozšíříte své vědění, tak jak to bude? Tu větu si přeložíme třeba sem. Tady se nám vejde. Kam se nám vejde? No jo. Tak co nad to? Ne, taky dáme sem. Označíme hvězdičkou. Aha, to bude. Takže teď tady máme spojku když. Konečně zase nějaké spojky. A taky díky té větě budeme moci udělat větný rozbor. Tady vlastně v podstatě nic nemáme. Tohle to by snad nepřiložili. Ajaj, za to přiložíme se. Tak budeme mít je dost. Takže ta věta začíná ven. No, a když začíná nějaká věta ven, tak je to věta vedlejší a má to nějaký pořádek slov, ten pořádek slov. Neříká se mu, pozor na to, neříká se mu nepřímý, říká se mu, že je podřadící. Snad to tady uvidíte. Takže kdy je ta spojka ven? Tady. Podmínková věta. A nebo to může být věta časová. Ještě jednou si ji přečteme. Když rozšíří, tak to je podmínka. Tak. Podřadící. A jak se chváví ta podřadící? A teď už se mi to tam nevejde, tak já to napíšu sem. Pořádek ve větě vedlejší, tak jak to vypadá. Je tam spojka, pak je podmět, pak jsou ostatní části věty, pak je přísudek. A pozor, ten přísudek má ještě to pravidlo, že to sloveso je sloveso určité na konci. Co je sloveso určité? Třeba
Bin gegangen. Chodil jsem. Ich bin gegangen. Tak tady by bylo. Tady by bylo. Ich Ich, tady by bylo gegangen. A tady by bylo bin. Bin vyjadřuje osobu, číslo, čas, osoba, číslo, čas a tak dále. A gegangen je příčestí minulé. Nebo tady může být infinitiv. Takže to, co by bylo tady, to sloveso, tak se posune až na konec. Sloveso z druhého místa přijde na konec prostě. Tak. První budou posledními. No, nevím, jestli si to podle toho jde zapamatovat, ale zkrátka tady bude podmět. Podmět by byl v přímém pořádku nebo v podřadném. Obvykle je prostě podmět, pak je přísudek a potom jsou ostatní části věty. No a když tam přidám spojku, tak to někdy nezmění nic. Třeba spojka s přímým slovosledem. Und ab oder sondern den. Ty nezmění nic. Jako by tam to ab nebylo. Ab ich muss schon aufstehen. Jako by tam nebylo ab ich na prvním místě, muss druhém a tak dále. Když by tam ale byl nepřímý pořádek slov, ale pořád je to souřadí spoj, tak tam bude třeba regnet, to je hlavní věta, a po spojce trotzdem, přestože přijde sloveso a pak podmět. A říká se tomu nepřímý slovosled. Když to po aber nebo und, je to přímý slovosled. A když to po spojkách souřadících si ten slovosled změní tak, jak jsme si tady ukazovali. Bude spojka, podmět ostatní části věty a potom ten přísudek. Tak třeba se k tomu někdy dostaneme. Kdo to zná, tak to nevadí. Já to vysvětluju pro všechny. I pro ty, kteří by to neznali. A tohle to trochu posunu. Takže ven. A teď tedy přijde podmět. Rozšíříte. Vy. Ale oni vám mohou vypadat. To by bylo pravděpodobné, protože i při vykání zdvořilostně je také zí. Ale pokud by to tedy vykání nebylo, takže tak tam dám to vykání venzí. Jo, jako vaše vědění. Pozor na to, v češtině je své. A když to v němčině je vaše.
Musím říct, tohleto se mi někdy začíná plést a nevím, jestli to v daném jazyce používám dobře. Že... Takže v češtině to je a němčina má u každé osoby nějakou zvláštní, kromě třetích osob, že jo. Jo, wissen, tak wissen, vědění, tak hned si to najdem, na to, erweitern, erweitern, a teď vy byste tady mohli napsat vergrößern, aber, na to sem připíšu vergrößern, ale my chceme právě to rozšíření erweitern. Vidíme, že následuje sloveso erweitern. Sie ihren Schmerz. Koukám, co kdo vidí. Ihren Schmerz. Takže sloveso bude na prvém místě, když je věta hlavní za větou vedlejší, věta vedlejší, tady je věta hlavní. A to je... To se projevuje je to vedlejší, je to hlavní v téhle větě. A v tom případě a weiter na prvém místě. Takže, jak jsem říkala, tady spojka a tak dále, potom je pak následuje podmět, tady tedy je sloveso, podmět a ostatní části. Tak tady v tom případě je to třeba předmět. No a ještě tady máme tady to dělení čitatele a jmenovatele stejným číslem. To jsme si ještě nenapsali, jo. Takže dělení čitatele a jmenovatele stejným číslem a potom také násobení čitatele a jmenovatele stejným číslem. Tak tady to. Já to napíšu sem. Napíšu to jinou barvou, abychom to rozeznali. Tak tady to je krácení. Tadyhle celá. Und. Tedy čitatelé. Und Nenner. Durch Diesel bezahl. Durch Diesel Zahl. Durch teilen, to je totiž jedno sloveso. Durch teilen. A rozšíření
to je hvězdička 1 a hvězdička 2. A to se dáme sem. Multiplicírate. Mit derselben Zahl. Tohle to je číslo jednotné, že jo? Je to třetí pád, protože tady to je ve třetím pádu. Číslo jednotné. Tady to je se třetím pádem, takže s třetím, třetí pád je tady to. To je třetí pád. Tohle určuje předložka se třetím pádem, aus by mit. To je ta mit. To bylo von. Takže ta mit mi určí, že tady, co stojí za ní, bude ve třetím pádě. Der selben Zahl. Je to die Zahl. Die, der, der, die. Tak, pardon, že přeskakuju od jednoho k druhému. Dovolím si to takhle připnout. Protože zatím tohleto se sklonuje takhle, jak to vidíte. Die, der, der, die, u ženského třeba. Což jsou tahle slova. Diese, jene, solche. Tento, onen, takový, ale. Der selbe, die selbe, das selbe, tentýž, tatáž, totéž. Tak to se skloní jinak. Podívejte se na to. N, první a čtvrtá osoba končí na E, kromě mužského rodu. A druhá a třetí končí na N. A množné číslo všechno končí na N. Skloňuje se jako přídavné jméno se členem určitým a píše se romady. Tak je to. No a Selbst, což je, nebo Selbe. Sám osobně, bez cizí pomoci, ta jsou neskloná. Tak to je jenom na vysvětlenou. Zkusím to ještě jednou s tím světlem. Myslím, že je to trochu líp vidět. A velpe neskloná. A ostatní ukazovací zájmena se skloňují jako člen určitý. Ale tohle to se skloňuje jinak a tohle se neskloňuje vůbec. Líp to zaostřit nejde. A ještě tam ukážu číslo množené. Doufám, že to přináší zase něco nového. Takže tady to je se třetím pádem. A tohle to ve třetím pádu. Zahl je die. Ať už je zahl jakýkoliv rod, tak vždycky bude končit na N.
Asi si sem někam to skloňování zkusíme ještě vypsat. To si myslím, že je důležité. DLZB. A potom taky to zoche. Takže já vám to ještě jednou zopakuji. Derzele. Dieselbe. A dasselbe. Mají koncovky mužský rod E, N, N, N. Říká nejdřív nominativ, genitiv, dativ, akuzativ. Jo. Ženský rod E, N, N, E. A říkám jenom ty koncovky toho. Dieselbe, dieselbe, oder dasselbe. Samozřejmě, že der selbe bude mužský rod, dieselbe bude ženský rod a der selbe bude střední rod. A střední rod končí na E, N, N a na E. A množné číslo bude dieselben. Ve všech pádech. Takže mužský rod bude der selbe, des selben, se dvěma S, dem selben a ve čtvrtém den selben. A v ženském dieselbe, derselben, derselben, dieselben. Jo, a to je ten ženský tady derselben, cál, protože cál je rodu ženského die cál. To bychom si taky mohli napsat. Číslo je die cál. My už to máme, ale prostě pro. A ještě to selbst. A selber. To je sám osobně. A ta se neskloňují. A nebo bez cizí pomoci. Napište si to, že se neskloní. Protože sem se to nevejde. A der selbe je tentýž. Tatáž. Totéž. Takže tím též číslem. Jo, bychom to přeložili. Takže tu máme tohle, tohle, no a teď tuhle větu máme také. A už si chceme jenom udělat větní rozbor nějaké té věty, protože mám pocit, že už je to zase moc dlouhý. Rozbor uděláme růžově. Spojky se neurčují, sie, ihr wissen, erweitern, tak to je podmět. Přísudek a tohle to bude předmět nejspíš. A jo, je přívlastek. A teď je přísudek, po té větě vedlejší, podřadící pořádek slov, tak je přísudek, podmět a předmět. No a teď ještě, proč, jo. Ještě tu ani spojka se teda neurčuje, takže to je mička, to jsme zapomněli napsat. Zí je zájmeno, zájmeno, vysen jednička, pětka,
pětka, trojka, přivlastňovací zájmy, no a jednička. Pětka, své přivlastňovací zájmy, no ale tady si ještě jednou říkáme, že v češtině své a ne vaše. A když to tady mají vyloženě vaše. Rozšíříte pětka, koho co, bolest a svou, trojka, přivlastňovací zájmy, no. Vy rozšíříte nevyjádřený podnět, jediný předmět, své přívlastek a zase nevyjádřený podmět, přísudek. Rozšíříte koho co bolest a přívlastek svou. A spojky se neurčují, předložky se neurčují, citoslovce se neurčují a částice se neurčují. Ty předložky, oni vlastně jako jo, hrají roli, ale samotné se neurčí. Oni vytvoří pád, ukazují, jaký pád bude v té dané větě díky té předložce. A to vidíme, že platí i v němčině, že jo. Takže ta předložka mě určí pád a vlastně podle toho se rozhodne, jestli je to předmět, nebo co to vlastně bude taky. Takže než nebyly ty části té věty důležité, ale sami o sobě ty předložky by neurčovaly nic, kdyby tam nebylo to podstatné jméno zatím, že jo, nebo zájmeno. Myslím, že tohle to všechno stačí, takže se s vámi rozloučím, protože už tu máme více 3/4 hodiny. Naschledanou a čus, auf Wiedersehen.